Sar la vaste, star chodla jo jasala. Andre kangeri bolu dozle užarla. Leda de star, helada tar. Šukares kerepen od mangena. Sarpeske o angrusto rajon kovena.
Oi, te chuda v nevizor. Oi, tu a Ježíš, te džávan glas. Chude man vás te stá. Oi, tu a te pirau. Oi, andro rajos, sík te džá. Ježíš, Andre tute in man savoro. Ježíš, tu andro raju sa, kode kaj na ne oro vive. Ducho se zmireja sa, mange na chybile mi, andre tute. Savoro ne mantire pani sta dai te chuda v nevizor oi tu a Ježiš te džavan glas kude man vas te sta oi tu a te piram oi andro rajo Ježíš, tu andro raju žá, kode kaj na ne oro vive. Ducho se zmireja vsa, mange na chybile mi, andre tute ima savoro. I
angena hibire mi andre tutte in mansavo. Thank you.
canción. Lo nato por ti. Es con amor. Ay, para allá vivía con ti. Me la boné allá de ti. Ya si tú no, si yo no cuento. Para ya vivía junto a ti, me enamoré allá de ti. Ya si tú dos y yo no cuento, ni viviré con nada. Para tener el amor, vivir y saber. Ay, la para allá vivía junto a ti, me enamoré allá de ti. Ya si tú no, si yo no cuento, viviré cortado. Ay, para allá vivía junto a ti, me enamoré allá de ti. Ya si tú no, si yo no cuento, viviré cortado. Ay, lola, ay, lola. Tady šukar tyž, ale jo, Dana nemíří. No tak dávaj, je? Otváraj, donesť biju. Užare. Za to není kadina, ne, tyž. Kadina, ne, tyž. Odaná, ne. To pár Maťo, Maťo. Amare, jde šukar, jde. Dana, kadí, je? Užare, šmulkica. Búkaj. Otváraj. Ne, ona se musí aspoň na dvere ukázať. Halo. Aspoň na dvere. Jo. Už ide. Sú, sme ho mal, že? Oda, oj, Maťo. Je to ona. Je to ona. Tak tam. Kady ty rý? Tak, je to ona. No a kolik si uceníš? Za kolik si uceníš, Martine? Za 10 miliónov. O, tá láče. Tak to je v pozadku. Pozdrav!
svatební hosté. Dovolte mi, abych vás ve jménu zde stojícího ženicha a nevěsty promluvil k vám pár slov, která pro velký žal nemůžou mluvit a se svými rodiči se musí rozloučit. Život se skládá z dětství a dospělosti. Tato druhá část života obyčejná začíná manželským stavem. I zde stojící ženich a nevěsta dnešním dnem začíná novou životní pouť. Neví, jestli bude růžemi pokrytá nebo trním posypaná. Ale dnešním dnem se přece jen rozhodl z rodičovského domu odejít a tím svůj mládenecký stav ukončit. Drahý milovaný rodiče, předstupuji před vás se slzami v očích, když už vás opouštím a nový život začíná. Ctí otce své i matku svou. Tak to mi říká čtvrtý boží přikázání. S odchodem z rodičovského domu předstupuji před vás s poděkováním za vaši lásku, péči i radu, kterou jste mi prokázali až do dnešního dne. Předstupuji před vás a prosím o vaše požehnání, které je po Bohu jen vaší cestou dáno. Thank you.
Já, Martin, odezdávám se tobě, Karolino, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Karolina, odevzdávám se tobě, Martine, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím.
a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. Je upevní váš slib, který jste si vyjádřili před církví a před tímto zhromážděním a naplní vás svým požehnáním, co spojil Bůh a člověk nerozlučuje. A nyní posvětíme snovní prstníky, které si za chvíličku potrvá mladí nebo manžela předají. Ve tvém jménu, Pane, žehná církev tyto prsteny. Sešli na ně své hojné požehnání, aby byly znamením dokonalé věrnosti, ať tvoji služebníci Martin a Karolina ustavičně plní tvou vůli a žijí spolu ve svornosti a vzájemné lásce až do smrti. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Karolino, tento symbol je znamením věrnosti a lásky. Martine, tento symbol je znamení věrnosti a lásky. Co jiného? A můžete si dát novou manželské políbení. Se jednou radovali z účasti na hostině nebeské. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Amen.
Oh,
Calo, só tu quer já. Ela vuta sapaguer já. Já o jarcalo baineia. Ela vuta sapaguer já. Já o jarcalo baineia. Ela vuta sapaguer já. Piroxo já, rosmarim. Szeretlek még, amíg élek.
budeš so mnou pri oltári stát. A cigáne nám budú vyhrávať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. A ty budeš so mnou pri oltári stát. A cigáne nám budú vyhrávať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. Tam pokladnem si pred tebou, pred očami rodičov, ty mi povieš, či si ma chceš vziať. Sartumanca, pažoraša je ačera, a oroma a mege baša vena. Vás tu kedava, prokočame perava, alo jaka trada kete tradeske. Miro vás tu kedava, prokočame perava, alo jaka trada kete tradeske. Sartumanca pažuraše avea, a oroma amege baša vena. Miro vás tu kedava, prokočame perava, jaká trada, ke te tradeske. Miro vás tu kedava, prokočame perava, a to jaká trada, ke te tradeske. A oroma, a mege baša vena. Miro vás tu kedava, prokočame perava, a to jaká trada, ke te tradeske. Miro vás tu kedava, prokočame perava, a to jaká trada, ke te tradeske. Nám, abychom vás přivítali tady v Mokrých Lázcích a novou manželům bychom rádi popřáli mnoho štěstí, lásky a vzájemné tolerance na společné cestě životem. Na to si prosím připijte. Na zdraví! Já mám hůzku! Dobré, už stačí. Tady musíš. A ještě tam? Dobrý. To už bylo jej. To nechte tam.
Pak si mě sejím. Dobrý. Dobre. Dobre. A teraz pusinku a tak pojde sednúka. Bo keď nedáš pusu, nejde menúka. A ty pusu, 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 pusu. Yeah.
hvězdičky, já vás tady všechny vítám. Tak krásný den, jsme se tady všichni sešli, celá rodina. A chtěli bychom popřát mému bráchovi a Karolíně jako novomanželům hodně štěstí, lásky, zdraví. Mají před sebou dlouhou cestu. Karolino, já tě vítám do rodiny Dyrových. Martin mu ukázat, Martin musí ukázat, kdo je doma šéfem. A jinak hodně štěstí, lásky, zdraví, ať se máte rádi, ať je nás víc. Lidičky, bavte se, do rána, máme tady skvělou kapelu. Hodně štěstí.
První začínají svědci. Tak, první Jiřík jde od Karoliny brácha. Dva, čtyři, šest, osm, devět, deset. Jeden, tři, pět, sedm, devět, deset. Šaního, Míšu, ty stavenky, jo? Šaní! Stavenky se taky počítají. Je, že? Ty stavenky berou? Jasný, všechno bereme. Bereme všechno, Míšu, ale ty stovky si schovej. A však. Tak, počítej. Jeden, dva, tři, čtyři, pět tisíc. Jiná čtu je stejná od Karoliny. Patnáct set.
4000. Bye.
50 euro.
26,
27, 28, 29, 30. Tak, nejdřív mamka, dva, čtyři, ježišmarja, to spadá. Novou mísu, prosím vás. Osm, deset, dvanáct, čtrnáct, 16, 18, 20. Dáme si pauzu. Tak, přesně. Tak, Jiří, udali. Co si dáš? Jsou 20 dří taky. Co si dáš? Vodku. To je vodku? A vy si dáte? Dejte si taky, prosím. A vy? Tak nazvem. Vy ne? Ahoj. Ahoj. Čau. Co robí na vás? Na zdravíčku. Tak, pokračujeme. Kolik tam je? 30, tak? Tak, je tam 30. Ne. 20. 22. 24. 26. 28. 30. To je skáto, to ještě není konec. Tak, pokračujeme. 32. 34. 36. 38. 40! 42, 44, 46, 48, 50 tisíc! Děkujeme. Tak ještě promluvím o manžele k vám. Dáme si to štafrnu s nima. Tak, cigáni. Takže, milí hosté, vám děkujeme, že jste nám přišli na svatbu. Děkuji mojí rodině ze Slovenska, že přijeli takovou dálku, vážím si to hodně. Děkuji taky rodině od Karoliny, rodiny z Čarce a všichni, co jsou z Opavy, že přišli a že slavil s náma tento krásný den. A děkujeme, že jste nám přispěli krásnýma darama a bavte se do rána, jeste, pijte, co hrdlo na ráči. A čurejte! Да.
Snad ledro me star a Marek je restar. Toto živel její očan. Jsem ta mláha píra, pokavici láha píta. Na tuhle drome star a Marek je restar. Otočíval je šukačaj a jsem tam láha píra, pokavici láha píta. Aluma mai, aluma mai, naša demo.
penso appena va me pavilen. Codo momento che na baby tu di clem. Ciò a sa mo, ciò a sciucar di chi mo. Ciò sa o masca, ciò a sciucar porno. Tu muri baby, anda tut mera. Anda tutta scie traina. Tu manghe, ma tu che? E che avesca scina de? Ci cava va so penena. Muri sa un indi cabeza. Ciò recale. Ci cavava so penena, morì sa un'indicabeza.